Tak jo, dobrý den, já vás, já vás tady taky vítám. A vzhledem k tomu, že mám tričko VIMu, tak ty slajdy jsou psány ve VIMu. Bude to mít výhodu v tom, že se nemusím zabývat jako nějakým syntax highlightingem těch Pythonovských funkcí. Takže dobře, tahle přednáška je o funkcionálním programování v Pythonu, což jako na začátku může vypadat zajímavě, protože Python není považován za funkcionální programovací jazyk, to v žádném případě. Na druhou stranu tvůrci Pythonu. Možná omylem trošku přidali do toho jazyka spoustu vlastností, která ten Python k tomu funkcionálnímu programování trošku přibližuje. Takže ukážeme si, nebo řekneme si, jak funkcionální programování nebo koncepty funkcionálního programování můžeme napasovat na Python. Takže asi vám nemusím představovat, co to je programovaci jazyk Python. Používá se dneska všude výhodou je, že se dá, že vlastně hodně lidí ten Python zná, nebo si myslí, že ten Python znám, takže může vlastně velmi rychle začít, začít něco programovat a to jak nějaký klient serverové aplikace, tak nějaký numerický výpočty, analýzu dát s využitím NumPy, SciPy a, a podobných, podobných, nástrojů. Používá se i na machine learning, na AI, což jsem se dozvěděl, že nějaký advanced if znamená a, a na další jakoby na další, řekněme, věci, kde ten Python slouží jako nějaké, nějaké, lepidlo, kde se píše ten vysokoúrovňový kód a vše, všechny ostatní výpočty běží někde na hardwareu nebo, nebo na nějakým C. Tak a funkcionální programování, to je vlastně... Způsob, způsob zápisu programů nebo způsob designu programovacího jazyka, který se v prosazuje čím dál tím víc, bych řekl, a to z víc důvodů. Za prvé, vlastně funkcionální programování, nebo respektive programy psané s využitím funkcionálního programování se snadno testují. Druhá věc je, že ve funkcionálním programování izolujete stav té aplikace jenom do určité částky toho kódu, takže potom se, potom se třeba líp zajišťuje paralizace toho kódu, dají se, dají se vlastně částky toho kódu předělat na, do formy nějaké mikroslužby, která běží na AWS Lambda a podobně. Takže funkcionální programování má poměrně hodně, hodně výhod, hlavně v porovnání s takovým tím úplně klasickým objektově orientovaným programováním, kde stav máte rozesetej vlastně v objektech vlastně po, celé, po celé té aplikaci. A co to znamená vlastně, jak jak se funkcionální programování vlastně projevuje třeba v designu programovacího jazyka. Tak první věc je, že jazyk, který má být aspoň částečně funkcionální, musí chápat funkce jako plnohodnotné datové typy. To znamená, s funkcemi lze provádět stejné operace jako, jako s jinými datovými typy. Můžete funkce Předávat do jiných funkcí, můžete mít návratové hodnoty typu funkce a tak, a tak dále. Takže to je, to je první věc. Uh, druhá věc, ideálně by funkcionální programovací jazyk měl zajistit tvorbu tzv. čistých funkcí, funkcí bez vedlejších efektů. To, to je funkce, která uh, pro nějaký vstupní parametry dá vždycky stejný výsledek. Takové funkce se snadno testují, taková funkce v podstatě není funkce, je to jenom nějaká mapa. Je to mapování nebo zobrazení matematice. Takže paralizace těchto funkcí, testování těchto funkcí, náhrada těchto funkcí za hodnoty, kešování, kešování funkcí je velmi jedno, jednoduché. Akorát ty funkce musí být ve, bez vedlejších efektů. Python tohle trošku přeskočím nepodporuje, nedokáže vám říct, že funkce je čistá nebo není čistá. Pro, programovací jazyky typu Haskell tady tohle umí, respektive tam se musíte víc namáhat, abyste vytvořili funkci s vedlejšími efekty. A potom se preferuje, pokud je to možné, použití neměnitelných hodnot. To znamená, hodnota je jednou vytvořena a nedá, nedá se změnit. Ta hodnota samozřejmě může být přiřazena do nějaké proměny a do proměny můžete přiřadit jinou hodnotu, ale ta samotná hodnota se nemění. Zase Python je někde na půli cesty. Celočíselný datový typy, typ float, komplexní čísla, entice a řetězce jsou neměnitelné. Vlastně, když se jednou vytvoří ta hodnota, tak se nemění což jako by dává smysl. Naopak třeba mapy a seznamy, nebo slovníky a seznamy, přesněji řečeno, jsou, jsou, měnitelné, což je trošku problematické. Z tohoto důvodu se někdy v Pythonu používají knihovny, které zajišťují nebo umožňují práci s takzvanýma, čistě funkcionálníma datovými strukturama. Ty jsou neměnitelné, nemění se jak jejich struktura, tak, tak a jejich hodnoty, což má zase zase další, dal, další dobré důsledky. Takže proč vlastně funkcionální programování, když máme funkci bez vedlejších efektů, funkce, která sečte dvě čísla, ta se velmi snadno testuje. Dá se otestovat jednou a víme, že tam nebude, nebude žádný problém. Snadno se ladí takovýhle funkce. Jo, dáte si tam breakpoint, můžete, můžete odladit, co ta funkce dělá pro nějaké vstupní parametry a budete vědět, že pro stejné parametry dá stejný výsledek. Stav aplikace je většinou izolovaný, není schovaný ve funkcích, není schovaný v objektech, je někde, je někde v nějakých proměných, ideál, ideálně neměnitelných proměných, což jako je teorie, v praxi to tak nejde, protože ta aplikace má nějaký stav. Když přidáte uživatele do informačního systému, tak měníte stav té aplikace. Funkce bez vedlejších efektů. Ty můžou běžet paralelně, protože nezávisí na ničem dalším. Můžete je spustit bez problémů paralelně. Ideálně programovací jazyk to udělá za vás, bez nutnosti používání nějaký async, await v Pythonu a tak dále. A neměné hodnoty znamenají méně možnosti vytvořit vedlejší efekt, který by se vám nehodil. Například můžete mít slovníky, a klíče doslovníků, pokud ten klíč, který použijete pro přístup k prvkům doslovníků, bude měnitelný, tak si zaděláváte na velký problém, semantický problém, co to znamená, když ten klíč se změní a ta hodnota už je uložená ve slovníku. Jestli vůbec tu hodnotu najdete a, a tak dále. Tak v hodně dokumentech se říká, že funkce jsou plnohodnotné datové typy nebo first-class citizens. A, a existuje hodně materiálů kde se tohle jako jenom řekne a přeskočí se dál vlastně a ne, ne do, nedomýšlí se už vlastně, e, vlastně důsledky, které tohle tvrzení má. Pokud nějaký programovací jazyk tvrdí, že funkce jsou first-class citizens, tak to opravdu znamená, že můžete funkci vytvořit předat předatý, uložit si ji někam, serializovat, deserializovat a tak dále. Tohle všechno by ten jazyk měl podporovat. E, další důsledky funkce vyššího řádu musí být podporovaný takovým jazykem. Protože když je funkce hodnota, tak ji můžete někam předat nebo ji můžete vrátit z jiné funkce. E, typicky musí být podporovaný u závěry, takzvaný closures. protože e, to znamená, že funkce, kterou někde deklarujete uvnitř jiné funkce, má přístup k lokálním proměnným té vnější funkce a k jejich parametrům. To tam musí být, protože to vyplývá ze dvou věcí z věci, že funkci můžete vrátit z jiné funkce jako hodnotu a současně v bloku té funkce můžete vidět vnější pro, proměny, proměny z vnějších bloků, což zase Python to neuměl dlouhou dobu, nebo respektive bylo to řešení jako prapodivným způsobem, ale dneska už to vlastně ho umí. Tak, když jsou funkce plnohodnotnými typy, tak typicky to znamená, že, že je možné skládat funkce, tvořit kompozici funkcí. Například můžete říct, že nějaký výpočet rovná se absolutní hodnota synu. Vůbec tam nezadáváte parametry, není to výpočet z x, y, nic jenom řeknete. Slož mi funkci je kompozici funkcí ABS a syn, nic dalšího. Výsledkem je jiná funkce. Tohle by funkcionální programovací jazyk měl umět. Teoreticky by mělo být možné i transformovat funkce do jiné funkce což si ukážeme, že Python umí ku podivu, ne úplně jako dokonalé, ale minimálně s využitím dekorátoru můžete okolo funkce, tu funkci obalit nějakou jinou funkci, což, což, je velmi praktické. A výsledky čistých funkcí si můžete zapamatovat pomocí, my, to, my, si to ukážeme, bude k tomu slouží dekorátor cache a lru cache, který vám vlastně řekne pro tyhle vstupy, si zapamatuj výsledek, nemusíš tu funkci vlastně vůbec volat. Což funguje jenom u čistých funkcí. OK, teď je otázka, jestli Python je plnohodnotným programovacím funkcionálním jazykem. Ano, v Pythonu jsou funkce plnohodnotnými datovými typy, v podstatě už od verze 2.0, myslím, že už ve verzi 1.5.1 to, to bylo. Je tam trošku problém, že funkční literál, to, jak zapisujete tu funkci, tak jak on se přeloží do nějakého bytecodu a už s ní nemůžete nějak dál pracovat. Ne, nejsou tady podporovaný makra na téhle úrovni. Už znáte nějaký programovací jazyk typu Lisp nebo Rust, který dokáže vlastně tvořit makra na této úrovni, na úrovni, řekněme, abstraktního syntaktického stromu, tak to v Pythonu takhle jednoduše nejde, ale dá, dá se s tím vyžít. Python podporuje neměnitelné datové typy, ale jenom některý, řetězce, entice, celá čísla a tak dále. A existují rozšiřující knihovny, které vám třeba nabízí takzvané immutable vektory, immutable mapy, to znamená neměnitelný datový typy, nějaký strukturovaný. Tak, jaký funkcionální koncepty najdeme v Pythonu? Jejich jich podivu hodně. Tak zaprvé funkce vyššího řádu jsou podporované. Máte třeba funkci sort, do které předáte jinou funkci, jak se má řadit. Můžete vytvářet anonymní funkce, nebo neboli lambda výrazy, ale opravdu jsou to jenom výrazy v Pythonu. V lambda, v lambda funkci neuděláte všechno, neuděláte tam if a, a tak dále. Takže to je trošku omezené. Vlastně s funkcí můžete vytvářet uzávěry automaticky, když funkce přistoupí buď ke globální proměně, což je úplně není reální případ, nebo k proměně v té obalující funkci, tak získáte uzávěr. A k tomu se taky dostaneme. V Pythonu některé funkce vyššího řádu, takové typické filter, map, reduce, se dají napsat s využitím generátorové notace, což není úplně přesný překlad, nebo já ho moc rád nemám, ale jako jiný překlad do češtiny asi neexistuje. Můžete vytvářet takzvané částečně vyhodnocené funkce, kde do funkce se předají jenom některé parametry, některé tam nebudou. A jde výsledky funkce jdou uložit do nějaké cache, do nějakého slovníku v podstatě. Tak jo, ukážeme si to v praxi a máme málo času, tak já budu tady hodně přeskakovat. Tak lambda výrazy, to jsou anonymní funkce, ty jsou nebo trošku omezené anonymní funkce. V Pythonu, v Pythonu jsou realizovány klíčovým slovem lambda, takže napíšete lambda, parametry toho lambda výrazu a nějaký výraz. Tady je potom ukázaný na tomhle řádku, že nejenom, že ten výraz vytvořím, ale hned ho jakoby zavolám s nějakýma hodnotama 1, 2, výsledkem bude hodnota 3. Jo, to je taková umělá věc, typicky se lambda výrazy používají uvnitř nějakých jiných výrazů, typicky ve funkcích vyššího řádu. Takhle se můžete vytvořit funkci, tohle je alternativní možnost, jak se napíše funkce, nepotřebujete df používat, ale můžete použít takhle lambda výraz, což je vlastně pro tyhle jednoduché věci to stejné. OK, funkce vyššího řádu. Typicky už z plispu někdy z 60. let minulého století vlastně existují takzvané, takové standardní funkce, které se používají vlastně třeba při zpracování sekvencí různých. Ty funkce se jmenují map, filter a reduce. V Pythonu v současné verzi funkce map a filter jsou ve standardním balíčku. Nemusíte nic instalovat, nemusíte nic importovat. Jo, takže jsou na úrovni, na stejné úrovni jako print nebo len, jo, nebo, nebo takovýhle funkce. Tady je ukázána funkce vyššího řádu, která vrací, vrací, jinou funkci. Máme tady funkci foo, která vrací funkci bar. Vlastně my můžeme tu funkci, funkci bar vlastně získat voláním fu a potom, potom ji zavolat. Jo, je to umělý příklad, jako normálně, když měl být spustit, vypíše to bar, jo, takže to funguje. Proto vyšlo slidy v Pythonu, aby to šlo dělat. Jo, takže to, to fů je funkce vyššího řádu, protože vrací jinou funkci. To, to, co vrací ta hodnota, je plnohodnotná hodnota v Pythonu, můžete ji použít. Akorát jediný rozumný použití je ji zavolat. Takže tady jsou potom ty závorky. Samozřejmě můžete mít i složitější příklad. Tady mám definovaný nějaký základní funkce pro součet, násobek a tak dále. Mám tady funkci potom get operator, kterému se přidá, přidá třeba plus, hvězdička nebo je menší a vrátí, vrátí nějakou funkci. Takže tady, tady mám mapu jo, a z té mapy vracím funkci, takže funkce může být uložena v mapě. Proč ne? Je to plnohodnotná hodnota. A tady mám potom kalk, který mě vlastně zavolá zavolá tu funkci, kterou jsem získal. Jo, takže to bude fungovat. Zase je to umělý příklad, který ale ukazuje, že můžu nejenom vracet nějakou funkci z jiné funkce, ale můžu ji i někam předávat, protože tady, je, tady se takhle předává ta funkce. Mimochodem, jeden z důvodů, proč v Pythonu existuje knihovna operator, standardní, je, je to, abyste nemuseli pořád psát tady ty at, mul a tak. To už je, to už je implementovaný. Funkce vyššího řádu map, ta, ta, je úplně jednoduchá. Ta vezme nějakou sekvenci, když to zjednoduším, a na každý prvek sekvence aplikuje nějakou, nějakou jinou funkci. Takže tady, jsem, tady, si vytvořím vlastně sekvenci hodnot od minus 10 do 10 pomocí range. A na každou tu hodnotu volám funkci ABS. Výsledkem bude, výsledkem bude vlastně jiná sekvence, která bude obsahovat jenom kladný čísla a nulu. Nebo nezáporný čísla, takhle. Jo, takže map se používá v tomhle e, takovýmhle způsobem. E, tady je potom ukázaná funkce vyššího řádu filtr. Zase se používá poměrně často. E, zadáte ji nějakou funkci, která se říká predikát, která pro každou hodnotu, která se předá té funkci, vrátí true nebo false. A na základě toho vyfiltruje nějaký prvek e, ze sekvence. Tady, sekvencí, tady jsou vstupní sekvenci slova, jo, protože tady mám řetězec, ten rozdělím pomocí split na jednotlivá slova a vyfiltruju jenom slova, jejichž délka je větší než čtyři znaky. Jo, takže jde to udělat takhle. Samozřejmě tohle dá napsat různýma způsoby. Klasickou smyčkou if, generátorovou notací a, a tak dále, ale jedna z možností je použití tady filtru. Potom ta poslední z té základní trojice funkcí vyššího řádu se jmenuje reduce. Ta umožňuje zpracovávat nějakou vstupní sekvenci tak, že vždycky na dva prvky té sekvence aplikuje nějakou funkci. Například, a začíná se tím prvním prvkem. Například tady si vytvořím sekvenci od 1 do 11. Od 1 do 11 a Vlastně udělám vynásobení 1x2, to se mi zapamatuje ten výsledek, potom 2x3, zapamatuje si výsledek, výsledkem je 6, šest, 6x4 šest a tak dále. Takže se mi vynásobí čísla od 1 do 10. Takže co vlastně to počítá? Faktoriál. Takhle se dá spočítat faktoriál. Neříkám, že pěkně, ale funkcionálně aspoň. Jo, takže faktoriál 10 by měl být tady těch. 3 miliony 620 tisíc a tak dále. Dá se to udělat různě. Tady, tady je ukázaný trošku jiný příklad. Tohle vypočítá tabulku faktoriálu. Jo? O, jo, já bych to tady musel naimportovat. Takhle to vypočítá tabulku, tabulku v faktoriálu od 1 do 10. Do Kombinují se tady funkce map, reduce a v podstatě range, což je generátor nějaké sekvence. Takže ta, ta reduce, ta část reduce vlastně vezme sekvenci od 1 do, do n a vynásobí všechny prvky té sekvence. Musí se začínat od jedničky, ne od nuly a ta funkce mapně jenom vlastně tvoří tu, tu, tabulku. Je to asi nečitelné a, a v Pythonu se to takhle moc nepoužívá, ale je to jeden ze způsobů, jak, jak to napsat. Takový okay, školní příklad. OK, uzávěry, to je další koncept, který vlastně funkcionální jazyky prakticky vyžadují. E, jedná se o to, že funkce má přístup k proměnným a k parametrům, které jsou definovány mimo tu funkci, ale v oblasti jejího rozsahu. Tam, kde ta funkce je definovaná, tak ve všech blocích nad tím ta funkce musí mít přístup vlastně tady k těmhle, k těmhle proměnným. Takže když máte funkci v Pythonu na nejvyšší úrovni, klasickou funkci, tak má přístup ke globálním proměnným. Což není dobře, ale jako takhle, takhle to funguje. Znamená to, že funkce v bloku jsou dostupné, viditelné. Když máte ve funkci blok if například, tak v tom bloku if máte přístup k. Proměným a parametrům té funkce. To je jasný. A jak vypadá blok v Pythonu? No, je, je to něco, co začíná dvojtečkou a je odsazený. Definice funkcí vnitřní funkce začíná dvojtečkou a je odsazená, takže je to vnitřní blok. Takže Python musí podporovat tu závěry z tohoto důvodu. Pokud by je nepodporoval, tak by to nebyl úplně promyšlený jazyk. Ale v tomhle případě je. Tak tady je ukázka, jak bychom mohli použít tu závěr na to, aby jsme realizovali čítač. Čítač je e, funkce, že když zavoláme tu funkci, nebo závěr je, e, když, když, ji zavoláme, tak nám vrátí nějakou hodnotu, začne třeba od nuly, e, při dalším volání nám vrátí jedničku a tak dále. Pamatujeme si někde, někde, tu hodnotu toho čítače. E, tady je, to, tady ukázané, jak by to mohlo vypadat. Je to, je to konstruktor mm, toho seznamu, kde máme nějakou lokální proměnou counter a v podstatě ve funkci next, kterou vracíme, to je, ta, to je, to je vlastně ten závěr. tak tam s tou hodnotou counter pracujeme. Problém je, že tohle nebude v Pythonu fungovat. Jo, bude vám to, to psát nějaký divný věci a bude to psát tady na, na, na tomhle řádku. Proč? Protože my se tady vlastně snažíme snažíme nějak přistupovat k té proměné ve dvou kontextech. My se snažíme číst tu proměnu a zapiso, zapisovat do ní. A pro Python to čtení, čtení je problematické, že on řekne, ale já tu proměnu neznám, tu proměnou counter neznám. A proč? Protože ve funkci, když se používá proměna, tak buď je to lokální proměna, anebo globální, ale tam musíte napsat global před to, než to tady není napsané nic. Takže tohle v normálních funkcionálních jazycích funguje, v Pythonu ne protože ze začátku ten jazyk v tomhle ohledu byl nedomyšlený. V Pythonu 2 se přišlo tady na tenhle trik, že se používá, že se používá counter uložený v seznamu, takže je to seznam s jedním, s jedním prvkem a to už bude fungovat, protože tohle znamená tohle semanticky trošku něco jiného. Tady, tady, už je od začátku jasné, že přistupujeme k proměně, která není lokální a tohle už Python zvládne. Python 2 i 3 takže takovýhle counter by vám, by vám mohl, mohl, fungovat, ale ještě škaredej. Jo, je to vyloženě hnusný trik, který, který jsem musel udělat. Proto v Pythonu, v Pythonu 3 bylo přidané nový klíčový slovo, který, který se jmenuje non -local. A to je to, proč byl Python předtím nedomyšlený, Oni si vlastně řekli, tak lokální proměny k těm budeme přistupovat jen tak, jejich jménem, ke globálním proměnám budeme přistupovat pomocí klíčového slova global, musíte zapsat global counter a potom k němu můžete přistupovat. Tady jsme vlastně někde mezi. My nechceme přistoupit ke globální proměně. Globální proměná counter neexistuje, nebo i když existuje, tak nás nezajímá. My potřebujeme přistoupit k této proměně, která není lokální, takže je nelokální. A proto je tady to klíčové slovo non-local. Je to divný, třeba lua je podobná ne, nepotřebuje to. A když se vrátím tady k tomuto příkladu, čistě teoreticky, kdybych vytvořil proměnu counter přímo v tom for loopu? To bude jiná. To, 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 to bude jiná. Eee, Jako myslíš, dynamicky, jo? že by to fungovalo, že bych to no, napsal? Ano. No, můžu dát. On, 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 to ne, on to nevidí vlastně. Jo. Jo, ten okay. kontrol, on, to, on to fakt jako nevidí. Musel by být tady někde globálně, jenže to je zase něco jiného. Schválně tady mám dva čítače. Jo. Uh, takhle by to nějak šlo, napsat global, ale měl bych jeden globální čítač, když já jich chci mít víc. To je dobrý, všechno je to v GITu, takže jako v pohodě. Takže tohle je realizace čítače u závěrem. Všimněte si, není tady žádný objekt, není tady žádný yield, nepoužíváme. Používáme jenom jakoby základní funkcionální techniky, to znamená, můžeme vracet funkci. Ve skutečnosti nevracíme klasickou funkci, ale u závěr, protože ta funkce si pamatuje své úkoly. Co to znamená pro Python, pro runtime toho Pythonu? On to musí vědět, on nemůže říct, tohle je lokální proměna, On nemůže říct, že při returnu nebo po returnu tu lokální proměnu může zahodit. Nemůže. Jo, tohle musí vlastně runtime Pythonu korektním způsobem zpracovat a pamatovat si to. Takže nějaký garbič kolektora tak tohle musí řešit. Tak jo, další věc, generátorové notace. Je to vlastně já, chápu ty generátorové notace v Pythonu tak, že to je v podstatě přepis funkcí map a filtr do nějaké pochopitelnější varianty pro Pythonisty. Je teď otázka, jestli je to pochopitelnější nebo ne, ale ukážeme si příklad. Takhle vypadá generátorová notace pro entici. V podstatě je to smyčka for, ale je uvnitř výrazu. Jo, není to jako, že by to byla klasická for, kdybych dělal nějaký append, což u entice stejně nemůžu, takže se to píše tímhle způsobem a v podstatě mi to říká, že ta hodnota x bude postupně zvyšována od 0 do 10, pokud, pokud ta hodnota bude dělitelná třemi. Tak se předá do, do výsledku. A ten výsledek je ještě vynásobený dvěma. Takže tohle vám vrátí hodnoty, které byly původně dělitelné třemi, a vynásobí je vynásobí, vynásobí dvěma. Jo, a výsledkem je entice, protože celý je to uzavřený do kulatých závorek a do kulatých závorek se píšou entice. Pythonu. Zase tam je trošku problém který vznikl na začátku, že entice s jedním prvkem se zapisuje takovým divným způsobem, musíte tam psat čárku. Jinak je to normální závorka, která mění prioritu operací. Já teda jako nechcem spochybňovat tě entice, on přijde, že ta notácia zpraví iterátor, a ne entice. Je to tak, je to tak, a ještě se to mění v Python 2, vrací něco jiného než Python 3. Jo, tak já, já, já je to tak. Trojkový. Je to pravda. Já jsem se to snažil zjednodušit. A... Tady je další ukázka pro seznamy. V podstatě je to, je to velmi podobný, akorát vlastně ta, ta notace se zapisuje do hranatých závorek, takže tady procházím všemi slovy z té původní věty a pro každé slovo počítám jeho délku. Takže, takže se mi vrátí vlastně sekvence, sekvence délek těch slov. Jo, takhle se to dá napsat. Nemusíte, zase, nemusíte psat klasickou smyčku s nějakým appendem nebo s něčím takovým, což by bylo nefunkcionální. Tam už byste měli nějaký stav, který musíte řešit. Tady to máte napsané na jednom řádku. A čistě teoreticky neříkám, že Python to dělá, nedělá, ale on to může sparalizovat. On může říct, ale já vím dopředu, že, že tam je 20 slov, tak to pustíme nějak paralelně. Ale Python to nedělá dneska. Tak pro množiny to vypadá podobně. Uh, akorát uh, musíte, musíte použít hranaty, závor, teda složený, závorky, protože množiny se píšou do složených závorek. Takže pokud v každé té iteraci se vrací jedna hodnota, tak, uh, tak, získáte množinu. Je to generátorová notace pro množinu. I tady v tomhle případě, tady se vrací dvojice, takže to bude množina dvojic. Podobný příklad, ale bez těch závorek a s dvojtečkou, Vrátí vám slovník. Jo, takže to, tohle, tohle vám vrátí slovník, kde klíčem bude nějaká celočíselná hodnota, a vlast, no, hodnotou bude ta hodnota vynásobená dvěma, je to jako umělej příklad. Jo, takže takhle vypadá generátorový nota. Všimněte si, že, to, že tam máte oboje možnosti. Je tam funkce, je tam funkce map, to x2 x by se řešilo pomocí map. A je tam funkce filter schovaná, to je tady ten if. Jo, takže vám to dělá vlastně obě ty funkcionální operace za ráz. Tak, částečně vyhodnocené funkce a metody. Já bych to ukázal na příkladech, tam to bude líp vidět, co to vlastně znamená, ale je to v podstatě funkce, která vznikne tak, že do jiné funkce zadáte jenom nějaký parametry. Vypadá to jako šíleně, ale může to být, jako by to použití je celkem prakticky. Takže máme tady funkci pro vynásobení dvou hodnot to normální funkce se dvouma parametrama, je to čistá funkce, nejsou tady žádné problémy. A my tady dáme tady tenhle, tenhle příkaz. dáme. Tímhle vytvoříme novou funkci, která vznikne tak, že tu té funkce mul předáme do x dvojku. Do y nic, takže vznikne funkce s jedním parametrem, kde to x už bude předvyplněný před a budu doplňovat jenom ten další parametr. Takže to je opravdu funkce double, která mě vrací dvojnásobek vstupní hodnoty. Jo, můžete si to vyzkoušet. Tady to vypadá jako, jako, jednoduše, ale samozřejmě můžete si můžete mít spoustu, spoustu tady takovýchhle funkcí, které takhle můžou fungovat. Jo, to partial se vlastně, tam se aplikují ty parametry ve výchozím stavu zleva, zleva doprava. Mám dotaz, tečkovou konvenci nezvládá, aby se řeklo, který parametry si chci vyplnit. To tady mám uh, úplně netečkovou, ale pojmenovaný parametry, tam je to lepší. Tam je tam je to jasný. No, Pajit nám umožňuje parametry pojmenovat, takže tady mám nějakou un, semi-univerzální funkci pro vynásobení čtyř hodnot. To se mě většinou nehodí, chci mít jako nějakou, nějakou jednodušší funkci, která mě vlastně třeba vynásobí jenom dvě hodnoty. Ty si... Ty si tady postupně takhle vytvořím pomocí toho parsho. Jo, Takže postupně tam dosazuji jednotlivé parametry, nemusím je dávat v nějakém pořadí, může dávat v tomto případě v libovolném pořadí, protože jsou pojmenovaný. Jo, takže výsledkem všech těchto výrazů jsou funkce, částečně vyhodnocený, výsledkem toho posledního výrazu už je hodnota, jo, protože všechny ty, všechny ty hodnoty jsou, jsou naplněny. Takže i to paršo může vrátit jakoby hodnotu. Co je možná užitečnější, jsou částečně vyhodnocované metody. Je to vlastně úplně to stejné, akorát to platí pro metody. Um, um, máme tady nějaký, nějakou metodu set setEnabled, které, které předáváte vlastně dva parametry, self, což je ten objekt, ten reference na objekt, a hodnota true, false. A vy si, vy si můžete takhle jednoduše vytvořit metody enable, disable, které budou už bez parametrů, které budete jenom volat. Takže nemusíte, většina lidí, co píšou v Pythonu, tak nejsou placeni od počtu řádků kódu, tak to mají rádi napsané takhle, takhle na malinko, tak, takhle jednoduše. Takže můžete napsat metodu enable, která vlastně dosadí jak self, tak, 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 tak tu hodnotu true nebo false. Jo, už aby by se to dělalo jinak, tam byste udělali set enable, set disable, pěkně by to bylo jako, jako dlouhý, dok, dok doplňovaný a tak dále. Tady je, to, tady je to, vlastně takhle jednoduchý. OK, dekorátory, to je asi nejužitečnější vlastnost Pythonu, co se týká funkcionálního programování. V podstatě dekorátory asi znáte, to, to je zavináč s nějakým jménem, po případě s parametrama, který se zadává před eh, jméno funkce nebo metody. Ale jak to funguje? Někdy to vypadá jako magie. Ve skutečnosti ten dekorátor nedělá nic jiného, než že vezme tu funkci, obalí nějakým kódem před za, většinou tu funkci někde zavolá a vrátí, vrátí tu novou funkci. Takže to dekorátor je funkce vyššího řádu, která transformuje vlastně existující funkci. Tady je to, ukázaný, ukázané, já doufám, že to poběží. Já tady používám knihovnu Funky, asi se tak Jmenuje, která vám umožňuje vytvářet velmi jednoduše, velmi jednoduše, dekorátor. Takže ten dekorátor je definovaný tady, ten dekorátor se jmenuje Vrapr1, je to jméno tady té funkce, a já vlastně říkám, ten dekorátor vezme jakoukoliv funkci, jinou, něco mě vypíše na standardní výstup, 40 krát nějaký minus, zavolá tu funkci a znovu mě vypíše něco na standardní výstup, nějaký 40 krát minus. A tady tu funkci hello vlastně zabalím pomocí toho, toho nového dekorátoru, který jsem vytvořil. Takže ta funkce hello, to už nebude ta moje funkce hello, ta bude jinačí, ta se bude chovat takhle. Takže já jsem změnil chování té funkce, aniž bych šahal do, jej, do její, implementace a řekl jsem, ne, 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 to už nebude ta původní hello, ona je totiž obalená, obalená tím, tím dekorátorem nebo implementací toho dekorátoru. Takže interně všechny dekorátory, co jsou v Pythonu, tak vychází z toho, že, že se tady používají funkce vyššího řádu a že se s funkcemi takhle, takhle pracuje. Tady to vypadá jako primitivně, taky, taky je. Tady je ukázka jenom, že můžete vlastně mít dva dekorátory, můžete tu funkci obalit dvakrát, jo, a potom výsledkem bude aplikace toho, toho vnitřního dekorátoru, že to mě vrátil transformovanou funkci a tu transformovanou funkci jsem předal do toho dekorátoru jedna, která mě znovu transformovala. No, tak tahle původní funkce nebude dostupná vůbec, ale bude dostupná jenom její transformovaná verze. Takže tohle jako první, primitivní příklad, ale tady je ukázaná, tady ukázané praktické použití. Například budu chtít zjistit, jak dlouho trvalo volání nějaké funkce. No, fajn, tak si to obalím tady dekorátorem, který nazvu třeba Measure Time. Získám aktuální čas, zavolám tu funkci na konci potom vrátím, vrátím její hodnotu, takže, takže můžeme takhle zajistit i vlastně nějaký předávání parametrů vrácení hodnoty a tady vypočtu čas, který uběhl, který uběhl vlastně, když ta funkce běžela. Jo, ta funkce je dobře zvolená, že tady má nějaký time sleep. Takže si to můžeme pustit. Takže ta testovaná funkce už nevypíše jenom sleeping for, něco takového, ale je ještě obalená tím dekorátorem, který mi opravdu vrátí ten čas. To je velmi praktický, protože když budete dělat nějaké benchmarky a nebude se vám chtít jako používat nějaký framework na benchmarky, tak můžete před každou funkci, která vás zajímá, jak dlouho trvá, jenom přidat tenhle dekorátor. To je všechno, jenom tenhle řádek. Potom ho můžete zakomentovat nebo smazat a je hotovo. V knihovně Funky existuje spousta dekorátorů, které se vám můžou hodit. Dekorátor Silent, ten je já bych řekl, nebo může, může, být populární u začínajících programátorů, kteří nechcou řešit nějaké výjimky, že neví, co to je, jak se, jak se na, ně, na, ně, reaguje, takže třeba i v našem kódu někdy vidím jako try nějaký kód, except a pass, jo, něco takového, ani se nic neloguje. Takže takový programátoři asi budou mít rádi dekorátor silent, který vlastně ty výjimky uh, vezme a zahodí je, nebude na ně reagovat. Ale ono vyloženě obalí funkci, funkci do nějakého try, except bloku. Jo, tam si dovedete představit, jak to asi interně funguje. Takže tady mám funkci, která dělí dvě čísla, nebo dvě hodnoty, na konci dělím nulou. Jo, ten dekorátor silent toto obalil, vrátil mě náno, což může být výsledek. Podobně, ale trošku líp funguje dekorátor, který se jmenuje Ignore, zase z knihovny Nefunky, který mě, kde umožňuje definovat na jaké výjimky mám reagovat, nebo na jaké výjimky ten dekorátor bude reagovat a jakou vrátí hodnotu, pokud té výjimce dojde. Takže tady říkám, fajn, pokud dojde k výjimce typu zero division error, což je standardní výjimka Pythonu, nevyhazuj výjimku, je to v pohodě, jenom mě vrať minus jedničku třeba, nebo nějaký jiný číslo. Jo, takže to takhle, takhle bude fungovat. Můžeme tam mít víc, můžeme zachytit víc chyb nebo výjimek. Tady zachycujeme ještě Typeror, pokud někdo mě zavolá funkci divide s hodnotou nan, což není moc chytrý, tak, tak mu to umožníme a řekneme fajn, zahod, jako vyhod nějakou, nějakou hodnotu. Těch dekorátorů můžeme mít víc samozřejmě a ten dekorátor vlastně opět vezme původní funkci, obalí nějakým kódem. Tady to udělá ještě jednou, vezme tu obalenou funkci a ještě ji obalí nějakým dalším kódem. Takže někdy vevnitř tam budou dva vnořeny bloky try do sebe. Takže budou fungovat i tady tyhle možnosti. Potom existuje dekorátor Rewrite, který vezme nějakou výjimku a udělá z ní výjimku jinou. To se velmi často hodí, protože někdy máte třeba webovou službu, která vrací nějaký, třeba zachytáváte jenom HTTP výjimky a ty vracíte. Jo, nechcete mít nějaký internal server error, že došlo k dělení nulou. Takže takhle můžete vlastně říct, že pokud dojde k nějaké výjimce obecné, tady je jenom exception, vrať, vrať výjimku typu má error, kterou jsem si tam vytvořil. Jo. Takže mě to vrátí něco bla bla bla. Ono to není vidět, pr... jo, dole, ne, neděl nulou. Jo. To je ta výjimka, která, která vznikla, která byla vyhozená. A samozřejmě v tom, v tom zásobníku těch výjimek, jak probublávají, tak je i ta původní výjimka, což je dobře. Většinou k němu musíte mít přístup. Takže to je velmi, velmi dobrý, řekl bych, návrhový vzor, že nemusíte to nějak řešit složitě v té funkci. A hned dopředu víte, že ta funkce vám bude vyhazovat jenom určité typy výjimek. Retry, to je, to je zajímavá věc, to je dekorátor, který vám zavolá nějakou funkci, pokud ta funkce proběhne, tak je všechno v pořádku, pokud neproběhne, pokud vyhodí výjimku, tak ji zavolá znovu. A vy říkáte, kolikrát to má zkoušet. Takže tady je například řečený, zkus zavolat tady tuhle funkci maximálně třikrát, s nějakým timeoutem, ten se zadává v sekundách. Takže když máte třeba, když se snažíte připojit na webovou stránku a nejde to, tak můžete říct, no tak zkus to maximálně pětkrát, a třeba čekej 10 sekund mezi, mezi, voláním, mezi jednotlivými voláními té funkce. Až se to podaří, až funkce nevrátí výjimku, tak je to v pořádku, vrátí se i návratová hodnota a, a jedeme dál. Takže zase nemusíte to nějak složitě psát, interně byste tam museli mít čítač, nějaký slípy a tak dále. Jde udělat i to, že ten delay se bude postupně zvyšovat nebo snižovat, typicky zvyšovat, typicky, když se něco nepodaří, tak to rychle zkusíte znovu, řeknete si fajn, to je nějaká malinká chyba, ale potom budete chtít asi zvyšovat ten čas, Což znamená, že třeba když budete volat nějakou webovou službu a ona nebude dostupná, tak nemá cenu ji volat každou milisekundu, protože i kdyby naběhla, taky ji přetížíte, protože většinou tam bude přistupovat víc klientů. Takže tady je ukázaný, jak se dá ten čas postupně zdvojnásobovat například. No a jsou i další, další zajímaví dekorátory. Například existují dekorátory cache a LRU cache, které vám dokážou si zapamatovat výsledky výsledky nějaké funkce. Tady je to ukázané na příkladu. To je výpočet Fibonacciho posloubností pro nějaký n. Tady funkce, která, která funguje rekurzivně, takže volá sebe sama. Já když tam zadám to cache, tak vlastně ty výsledky Jo, já bych to musel nainstalovat, ale jako funguje to normálně. Ne, když se to tady přednáší před sto lidma, ale, ale, funguje to. Například výpočet Fibonacciho posloupnosti pro hodnotu 100 znamená, že ta stejná funkce se bude volat s hodnotou 99, 98 a tak dále, až se dojde vlastně v hodnotě menší než 2, potom se vrátí ta hodnota. A tahle hodnota se nakešuje. Takže ve skutečnosti to volání té funkce, vlastně všechny ty volání budou, budou nakešovány ve výsledku a výsledek se, výsledek se vlastně získá jenom pohledem, pohledem, do nějaké mapy. Jo? Interně si představte, že tam je nějaká mapa pro, kde klíč je n a hodnotou je výsledek pro tu Fibonacciho posloupnost. Takže Takhle to, takhle to, bude fungovat. Je to, je to z se, se, importuje, tady, tam, tady, ta, tady, ten dekorátor cache a zase je to, asi si asi víte, jak, jak by vypadalo to obalení, jo? bude tam opravdu nějaká mapa pro ty parametry. funguje ještě, nebo existuje ještě jeden dekorátor LRU cache, ten funguje podobně, akorát Nebude, ne, se nebude snažit pamatovat všechny výsledky, protože tu funkci můžete volat opravdu jako s různými parametry nebo s různými kombinacemi parametrů, takže tady tady v tom LRU cache můžete, můžete říct, že se tam použijou jenom ty ty nejpoužívanější hodnoty budou kešovány, ty méně používané nebudou kešovány. Tohle používáme v produkčním kódu. Uh, funguje to velmi dobře. V podstatě my se tam dotazujeme nějakého promete na nějaké metriky a máme tam LRU cache nastavený na pět minut, takže i když se ta funkce volá, tak vrátí ty, vrátí ty, výsledky, které jsou mladší než pět minut. Jo, tam se dá zadat ještě timeout. Tak, 41. Uh, Další věc jsou persistentní datové struktury. Co to znamená? To jsou struktury, které, které se nemění ideálně, které nemění jak svoji strukturu, jak vypadají, tak i svoji hodnotu. Používají se ve funkcionálních jazycích velmi často. No, takže v Lispovských jazycích klasické seznamy v Clojure, to jsou, to jsou vektory, no, mimo, jiné, mimo jiné vektory a mapy. Jo, v Fokamlu taky vlastně mapy, mapy a vektory jsou, jsou taky, jsou taky persistentní. V čem se hodí? Oni můžou sdílet svoji strukturu. Představte si seznam, který se nedá modifikovat. A když přidáte jaksi prvek na začátek seznamu, tak jako vznikne nový seznam, ale ten seznam pořád má tam tu původní strukturu, akorát je ukazatelné. Na začátek je nastavený jinak, takže se sdílí celá ta struktura, která může mít třeba 10 megabajtů. Takže může to být výhodné, nemusí, záleží na použití, ale třeba v ekosystému jazyka Clojure se persistentní struktury používají všude. Když jsou ty datové struktury persistentní, tak není problém k jejich přístupu z více vláken. Máte víc vláken, můžete přistupovat vlastně ke struktuře, která víte, že se nemění. Je to jenom rituální věc, takže, takže, tam nemůže dojít k tomu, že by jiný vlákno vám vlastně měnilo pod rukama, pod rukama hodnoty. Samotný Python, kromě, kromě Antic a dej, dejme tomu řetězců, nemá jakoby podporu pro standardní nějaké persistentní datové struktury, proto se používá například knihovna Persistent, ale existuje víc těch knihoven jo, podobného ražení. Takže já jenom ukážu velmi rychle, protože musíme nechat čas na dotazy, jak nebo jaké datové struktury jsou implementovány v knihovně Persistent, tady jsou vypsané. Všichni začínají na P, to není Python, ale Persistent to znamená. Jo, takže je tam persistentní vektory, což jsou, což jsou vlastně seznamy, které jsou neměnitelné, množiny, mapy, klasické seznamy, implementované trošku jinak, a potom obousměrné fronty. Jo, takže něco takového vlastně Můžete začít používat v programech. Je tam jenom jeden problém. Jo, já se k tomu dostanu. Nejzajímavější jsou asi persistentní vektory, protože to není vektor jako jenom sekvence hodnot, ale je to mnohem složitější datová struktura. Je založena na RRB stromech, což jsou, což jsou stromy, které v jejich úzlech jsou nějaký sekvence hodnot, jako už tam, už tam ty sekvence hodnot jsou uloženy, v jednom uzle více hodnot je uložených. Je to navržený tak, že přístup k prvku nebo vložení nového prvku na konec vektoru je operace ze složitostí log n, by člověk řekl, není to konstantní, dobře, třeba pole, pole je na tom líp, že jo, pro přístup. To má konstantní složitost. Tady je to log n, ale to log n je o základu 32. To znamená, v podstatě pro většinu operací je toto konstantní přístup. Pro vektory eh, o délce 1024 je přístup v jednom, nebo je přístup ve dvou krocích. Eh, pro 1024 x 32 to bude ve třech krocích a tak ono to, eh, nebo naopak, dvě na, dvě na desátou a tak dále. Roste to velmi pomalu. Jo, pro vektory o milion prvcích jsou tam vlastně jenom tři kroky. Takže to, to je v podstatě konstantní složitost. To stejně platí pro množiny a pro mapy, hlavně pro mapy, které jsou v tomhle, v tomhle velmi, velmi užitečné. Funguje to dobře, třeba persistentní vektor se vytvoří konstruktorem V, takže tam není jako nějaký, nějaký problém. Co vás může... Jo, dá se s ním pracovat jako s normálním, s normálním seznamem, akorát nemůžete měnit jeho prvky. Já tady nemám asi příklad... Nemám kde to nebude fungovat, například ten persistentní vektor dobře je, pokud do toho vektoru uložíte nějakou měnitelnou hodnotu. Pokud do toho vektoru uložíte seznam, seznam Pythonovské, který můžete měnit. Jo, pokud by třeba třetí prvek byl ne trojka, ale byla by tam hrana ty závorky 1, 2, 3, nebo byste měli referenci na ten seznam, tak ten potom můžete měnit. A tím se vlastně ztrácí výhoda těch persistentních struktur. Ale osobně si myslím, že opravdu musíme končit. To se omlouvám, těch slajdů bylo víc, ale že nejdůležitější, vlastně, co je v si hodnic z této přednášky, je, že Python se dá používat funkcionálně a má to dvě výhody. Za prvé, existuje něco jako generátorová notace, která je velmi užitečná, a když se ji naučíte, nebo váš tým, tak je to i velmi čitelná věc. A potom, jak, jak se používají dekorátory. Jo, pokud budete chtít používat dekorátory, tak si myslím, že. Nejjednodušší je použít knihovnu Fancy, která vám umožňuje ten dekorátor vytvořit velmi jednoduše jiným dekorátorem, který se jmenuje Decorator. Takže to je divná věta, ale jako takhle se, takhle se dají vytvářet dekorátory velmi jednoduše, jenom obalíte tu funkci. Jo. Tady není nic jiného, než řeknete tu původní funkci, obalíme nějakým kódem před za a můžete ji použít. Je to jednoduchý, není to tak složitý jako makra v jazyci, který umožňují plnohodnotný makra. Já tím nemyslím C makra, jo? to je něco jiného. A myslím makra na úrovni abstraktního syntaktického stromu. Ty se složitě používají, jsou mocnější v každém případě, ale tohle mám určitou eleganci. A jak jste viděli, tak spousta věcí se dá dělat dobře. Pokud vám někdo řekne, tady voláte funkci, no tady voláš funkci, která uh, přistupuje k webové službě, co se stane, když to spadne? Zkus to opakovat desetkrát s nějakým timeoutem. Tak řekneš, fajn, dej mě tři hodiny, vy to napíšete za pět sekund a máte volno. Jo. Teda. Pš. Jo, a tím bych asi skončil. Takže děkuji. Děkujeme za krásnou přednášku. A díky, díky, tvé preciznosti, co se týče dodržení času přednášky, tak máme spoustu času na dotazy. Takže... Je nějaký rozdíl mezi partial a použitím lambdy na to jisté vlastně? Může být, že použiješ lambdu, nebo že to napíšeš ručně, jako by sám, že řekneš, zavolej. To neuděláš vlastně. To nejde. V Pythonu to nejde. Nemůže říct, že voláš funkci mul s jedním parametrem, že on ti řekne, že potřebuje dvě, dva parametry. No ale můžeme si urobit lambdu s jedným parametrem, která bude vracat mul 2 a ten no to a, a to je to, jisté jako použitě partial? Jo. Jsou jo, okay. jo. jazyky, které umí takzvaný carrying, který vrací funkce mul ze dvouma parametrama. V těchto jazycích není funkce, která akceptuje dva parametry, ale je to funkce, která akceptuje jeden parametr která vrací jinou funkci, která akceptuje ten druhý parametr. Jo, to dělá třeba OCaml, což, je, což se mi strašně začíná líbit. Já jsem to nechápal pořád, proč, co na tom kdo vidí, ale je to, je to super věc. Já hmm. jenom velice rychle dotaz. Ten persistent to ukládá v nějaký proprietární binární podobě. To není něco, by se dalo uložit v SQL databáci nebo něco takového. Ten... Když ten persistent ukládá ty data na disk, tak je ukládá v nějaký binární proprietární podobě. to je, jo, to je jiná persistence. Tohle je persistentní v, v paměti, že se nemění ta struktura. Jo, že mám třeba strom, dejme tomu strom, a přidáním nového prvku se ten původní strom nezmění. Já můžu vrátit jakoby vhodně udělanou referenci, ale ten původní strom se nezmění. Já se omlouvám, jo, ta persistence znamená spoustu věcí, ale není to ta databázová persistence. Zdá se, že další dotazy buď nevidím, nebo nejsou, asi nejsou. Hm? Tak výborně, takže tím jsme vyčerpali téma. Děkuju. Super.